Ale Mojžíš Bůh napítal, kdo jsem já, aby šel k faraonovi a vyvedl Izraelce z Egypta. Odpověděl, já budu s tebou. Já budu s tebou. Takže Bůh ho začal uklidňovat, já budu s tebou. A toto ti bude znamení, že jsem tě poslal. Takže on vlastně, protože Mojžíš měl strach tam jít a Bůh mu říká, já budu s tebou a toto ti bude znamením, že jsem tě poslal. Až vyvedeš lid z Egypta, budete sloužit Bohu na této hoře. Avšak Mojžíš Bohu namítl, hle, já přijdu k Izraelcům a řeknu jim, posílá mě k vám Bůh vašich otců. A až se mě zeptají, jaké je jeho jméno, co jim odpovím, protože on ani nevěděl, jak Bůh se jmenuje. A Bůh mu tady říká, jsem, který jsem, toto je jméno Boha. Jsem, který jsem. To je jeho jméno. Jsem, který jsem. A pokračoval. Řekni Izraelcům toto. Jsem, zase, jsem posílám k vám. Bůh dále Mojžíšovi poručil, řekni Izraelcům toto. Posílám mě k vám Hospodin. Bůh vašich otců, Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jákobův. Toto je na věky mé jméno a jí si mě budou připomínat od pokolení do pokolení. Proto se říká vlastně Bůh Abrahama, Izáka a Jákoba. Jdi, a teď říká dál Mojžíšovi, jdi a zhromaždí izraelské starší a pověs jim a ukázal se mi Hospodin, Bůh vašich otců, Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Jákobův a řekl, rozhodl jsem se vás navštívit, vím, jak s vámi v Egyptě nakládají. A prohlásil jsem, vyvedu vás z egyptského ujaření do země Henájců, Hetecejců, Amorejců, Perizejců, Chyvějců a Jebuzejců, do země oplévající mlékem a medem. Až tě vyslechnou, půjdeš ty a izraelští starší v egyptskému králi a řekneš mu, potkají se s námi Hospodin Bůh Hebrejů, dovol nám lidi odejít do pouště na vzdálenost 3 dní cesty a přinést oběd Hospodinu našemu Bohu. Všimněte si, že Bůh nejenom, že mu řekl, že má jít na to místo a vysvobodit ten lid, ale on mu řekl taky, co má udělat. Takhle to Bůh dělá. On vám prostě, když si má chce použít, tak on vám řekne, jak si vás chce použít a jak to uděláte. Aleluja. A vždycky je s vámi. Takže potkal jsem se s námi Hospodin Bůh Hebrejů, dovol nám nyní odejít do pouště na vzdálenost 3 dnů cesty a přinést oběd Hospodinu našemu Bohu. Vím, že vám egyptský král nedovolí jít, protože Bůh ví všechno. Leda z donucení. Proto stáhnu ruku a budou být Egypt všemocnými svými diví, které učiní uprostřed mě. Potom vás propustím. Zjednám tomuto lidu Egypťanům přízeň. Až budete odcházet, nepůjdete s prázdnou. Každá žena si vyžádá od sousedky a spolubydlící přírodné a zlaté ozdoby a pláště. Vložte je na své syny a dcery. Tak vypleníte Egypt. A kdybych tady četla dál, ten příběh pokračuje, že opravdu Mojžíš jde, Bůh vlastně bude mít hůl a vlastně Bůh tam dá tu hůl, to vlastně moc do té hory a bude používat obyčejnou Bůh používal a Bůh dělal zázraky a divy. Ale proč říkám toto
to slovo dnes je to, že Bůh mě sem poslal na tomhle místě. A stejně jako Mojžíšovi mě řekl, půjdeš sem, půjdeš do Bromova. Jsou tady lidé, kteří potřebují vysvětlit. Jsou tady lidé, kteří volají po změně. A ty půjdeš. A já skrze tebe budu dělat zázraky, divy a znamení. Přijde protivenství. Ale vytrvej. Dneska zase mi Bůh říká, že mám vytrvat. Monika to ví, my jsme mě ráno se modlili spolu. A mi říká, nevzdávej to, protože přichází svoboda na toto místo. Lidé modlili se ke mně a volali ke mně za svobodu a za změnu ve svých životech. A já je posílám. Proto mě Bůh poslal, stejně jako Mojžíše k vám. A stejně jako Mojžíš, já jsem obyčejný člověk. Ale Bůh je ve mně a ta moc Boží je ve mně. A nebude to mojí mocí, ale je to silou Boha. A včera, co jste viděli, to je ještě málo. Bůh bude dělat větší věci na tomto místě. Ale to je jenom to, abyste viděli, že opravdu Bůh jedná. Že tady nejsem jen tak. Proto jsem na tomto místě. Protože někdo se modlil. Někdo volal, Bože, já už nechci takhle žít. Já už si změnu, Bože. Prosím tě, pomož mi, Bože. A proto Bůh si vyhlídl mě. Já stejně jako ten Mojžíš jsem říkal, kdo jsem já, ale já, žena bílá, já tam mám jít. Já nemám nic tady, ale mám tebe v sobě, tu moc Boží, kterou mě byla daná stejně jako Mojžíšovi, který šel. A co se stalo? Oni byli vysvobozeni z Egypta, protože on se nevzdal. Museli přijít rány na Egypt, jestli znáte ten příběh. Bůh byl s ním. A pak přišel den a lidé byli svobodní. Bůh chce, aby lidé byli svobodní i tady na tomto místě. Chce vás vyvést ze zajetí. Abyste prožívali svobodu a ten požehnaný život, který Bůh pro vás připravil. Proto jsem tady na tomto místě. Protože Bůh vás tak miluje. Každý z vás. On vás chce vysvobodit. On vás tak miluje. A když budete mít otevřené srdce k Bohu, tak Bůh udělá změnu ve vašem životě. Budete zachráněni a změní se váš život. Aleluja. Já mám tu privilegium, že tu můžu být. Já si na nic nehraju. Já si nepotřebuji na nic hrát. Já ani nechci. Já chci, aby Bůh vám dal tu svobodu, protože já pláču a dává mi Bůh soucit. Já to vidím stejně Božíma očima, že lidé potřebují změnu ve svých životech. Potřebují vysvobodit ze závislosti, uzdravit, změnu, trápení. Bůh nechce, abyste se trápili. To není Boží vůle pro váš život. Kdo za to trpěl už na kříži? Ježíš. Za každý trápení, za každý problém Bůh chce vysvobodit lidi. Haleluja. A já toužím, aby Bůh byl zjeven skrze vaše životy, aby vám přinesl svobodu, jako přinesl izraelskému národu. Ať se vás vyvést a dát vám nový život, požehnaný život, který vám zajistil skrze Ježíše Krista. Pojďte si stoupnout teď, já se budu modlit za vás. Haleluja. Jenom řekni Bohu svoje trápení a řekni Bože, haleluja, vysvobodně, já volám po té svobodě, Bože. Vysvobodně z každé závislosti. Vysvobodně, Ježíš, já potřebuji tebe, Ježíši, dnes. Já potřebuji změnu ve svém životě. Já potřebuji uzdravení. Já potřebuji obnovení. Já potřebuji svobodu, Bože, vysvobodně právě teď. Bože, já tobě volám. Haleluja. Přidej mě tu svobodu. Dej mě tu svobodu. Dej mi nový život. Dej mi nový začátek, protože já věřím, že ty jsi Bohem zázraku. Haleluja. Pane, děkuji ti za lidi. Děkuji ti, Otče, že si jich dotýkáš. Pojďte za mnou, já se budu modlit za vás.
chci se modlit, abyste nezůstali stejní. Haleluja. Kdo chcete, přijďte k Ježíši. Otče, haleluja, se modlím za Lucí, dotkni si. Dej jí svobodu, Pane. Já vím, že se jí dotýkáš. Jí srdce proměňuješ, Otče. Já ti děkuji, že právě teď si jí dotýkáš mocně a silně a vyhlašuji svobodu ve jménu Ježíše Krista do všech oblastí. Haleluja. Já ti děkuji, že jsi za to zaplatil na kříži. Dotkni se jí, Pane. Moc jméno Ježíš Kristus. Uzdravení, Pane. Uzdrav její duši, ducha i tělo, Pane. Z každého sevření, Pane. Vysvobodí, Bože. Právě teď ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Haleluja. Děkuji ti, Pane. Moc jméno Ježíš Kristus. Haleluja. Bůh na tobě pracuje. Zůstávej dál v tom, čti dál Boží slovo. Bůh si tě použije. Zase znova mě to ukazuje, tu mládež. On tě povede, nemusíme nad tím nějak přemýšlet, ale zůstávej v Božím slově. Haleluja, Bůh, co započal v tvém životě, ten dokončí. A já ti děkuji. Otče, že se to tak stane, jméně Ježíš. Haleluja. Pojďte další, nebojte se přijít. Haleluja. Přijď k Ježíši. Co ty potřebuješ od Ježíše? Svobodu. Haleluja. Otče, já se modlím. Svoboda ve jménu Ježíš. Od každé závislosti. Otče, já se modlím v jméně Ježíš, aby byla zlomena každá závislost právě teď v jméně Ježíš. Haleluja. Já ničím ducha čarodějnictví a spiritismu nad jejím životem. Každý nečistý duchu. Haleluja, tě ničím a vyhlašuji svobodu. Jméně Ježíš. Jméně Ježíš. Já ti říkám, ďáble, nech mi na pokoji. Svoboda v jménu Ježíš. Svoboda. Já lámu každé prokletí až do 4. pokolení. Jméně Ježíš. Haleluja. Rozvazuji ze slov kritiky. Uzdrav mě, Pane. Uzdrav, Pane. Mluvím uzdravení. Moc jméno Ježíš Kristus. Oheň Ducha Svatý. Oheň Ducha Svatý. Děkuji ti, Duchu Svatý. Haleluja. Pojďte další. Haleluja. Pojďte další. Haleluja. Otče, já ti děkuju. Haleluja. Znát Ježíše. Měl své svého srdce. Naplno opravdu. Ještě ne, že jo. Jo, dobrý. Haleluja. Takže Bůh mi to ukazuje, to je pravda. Chcete vydat svůj život Ježíši? Chcete nebo nechcete? Dobře. Tak si budeme modlit. Já poprosím Moniku a ostatní, aby jsme jí pomohli. Budeme se modlit. A ti z vás, kdo jste ještě nepřijali Ježíše Krista do svého života, můžete se modlit spolu s námi. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Já ti otvírám své srdce. Vstup do mého srdce. A staň se mým pánem a spasitelem. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého srdce, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Uzdrav mě, osvobod mě, udělej ze mě člověka podle svého charakteru. Děkuji, že jsi vstoupil do mého srdce a že mám nový život. Amen. Haleluja. Jak se jmenuje? Žen, hezky má. Určitě já se modlím za Žanetu, aby se si dotkla právě teď. Jméně Ježíš, svoboda ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Haleluja. Ruším každou závislost, haleluja, ve jménu Ježíše Krista, každý negativní vliv v jejím životě. V jméně Ježíš. Já vyhlašuji svobodu. V jméně Ježíš. Oheň Ducha Svatého. Svoboda ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Ďáble, já tě kárám, já tě vykazuji z jeho života ven. Jméně Ježíš. Jméně Ježíš nech jim na pokoji. A oheň ve jménu Ježíše Krista.
Svoboda. Mocné jméno Ježíš. Každý nečistý duchu, ať je výkazů ven a říká svoboda v jménu Ježíš. Krev Ježíše Krista. Jím Pánem Ježíš Kristus. Mocné jméno Ježíš Kristus. Děkuji ti. Úplné uzdravení jméno Ježíš. Amen. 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 Dole, no musíte jít dvakrát. A co ty? Chceš požehnání? Má ty záchvaty? Ale epilepsie. Bryčina. Zapadání. Chceš víc sebe? Jo. Každý nečistý duch, já tě vykaznu z jeho těla ven. Jméně Ježíš. Já říkám, žádné záchvat nebude. Moc jméno Ježíš Kristus. Moc jméno Ježíš Kristus. Svoboda. Svoboda. Doneste mě olej. Svoboda v jménu Ježíš. O, zádia, brády. Svoboda v jménu Ježíš. Krev Ježíše Krista. Ale tam můžete se modlit taky a vztahovat úst. Koradia, brády, ne jako pokládat. Ne, no, tak no, koradia,